Charlene od svého okolí často slýchal, že modlit se za záchranu manželství je fantazírování, že v sobě člověk jen živí bláhové naděje, místo aby čelil realitě a vyrovnal se s traumatem rozvodu. Nic nemůže být dále od pravdy. Rozhodnout se stát na modlitbách za záchranu manželství znamená vyhlásit duchovní boj proti satanu. Když se modlíš za záchranu manželství, co se mezi tím děje v životě tvého manžela či manželky? Co ještě brání vašemu smíření? A co pro vás díky tvým modlitbám Bůh připravuje? Srdečně tě zdravím, já jsem manžojka. Podporuju lidi, kteří se modlí za záchranu manželství. Například pravidelnými e-maily se svědectvími a sdílením, jak vytrvávat v boji za záchranu manželství navzdory okolnostem a vítězit nad nimi v mocné jménu Ježíš. Dál čtu knihu Ztracení manžele se vracejí od kdysi nevěrného a rozvedeného manžela, kterého Bůh vrátil domů. Kapitola 8. Nehodný ztracený syn. Nejsem již hoden nazývat se tvým synem. Učiň mě jedním ze svých nádeníků. Lukáš 15:19. Tu první neděli po naší opětovné svatbě jsem se vrátil do sboru, do kterého chodila Charlene a ve kterém byla předtím aktivně zapojená naše rodina. Než tělesný Bob dokázal zastavit duchovního Boba, postavil jsem se a začal mluvit. Děkoval jsem sboru za modlitby, před kterými jsem nedokázal utéci. Dnes si vůbec nepamatuji, co jsem tam všechno řekl. Vím ale, že toho nedělního rána jsem se s naší církevní rodinou smířil. Kdyby mi rok předtím někdo tvrdil, že jednoho dne budu stát na shromáždění toho konkrétního sboru, budu znovu manželem Charlene a budu tam vyprávět své svědectví, asi bych se smál. Kdyby mi někdo rok předtím řekl, že lidé, kteří se ve svém modlitevním životě dotýkají Božího srdce, se za mě modlí, ať se vrátím domů, asi by mě to dojalo. Sice jsem odcestoval do daleké země a žil ve svinčíku, ale stále ještě jsem věděl, že když se Bohu vydaní lidé modlí, něco se děje. Stále žasnu, jak je vůbec možné, že jsem se necítil hoden vrátit se domů k manželce a sloužit Bohu v našem domovském sboru. A přitom jsem dokázal chodit do jiné církve s přítelkyní po boku a myslet si, že jsem hoden dostat od Boha to nejlepší do nového života, který jsem si plánoval. Ta láska pokračuje navzdory okolnosti a navzdory tomu, že Boha odmítám. Vůči našim manželům je třeba si vypěstovat podobnou lásku, abychom je dokázali milovat navzdory jejich životnímu stylu a často navzdory odmítání. Bezpodmínečná láska, spojená s modlitbou, vytváří podmínky pro návrat vašich ztracených manželů. Já, co by bývalý ztracený manžel, vám dosvědčím, že ten den stojí za všechno to čekání a modlitbu, která tomu předchází. Pokud váš manžel odešel nebo se chystá odejít z domova, Satan si myslí, že bitvu ve vašem domově vyhrál. Ten, kdo se postaví za to, o čem se ví, že je to v Božích očích správné, ten projevuje svoji pravou hodnotu. Doufám, že se ti tahle ukázka líbila. Celá kapitola ti je k dispozici, když odebíráš e-maily služby Manžojka. A jestli je nedostáváš, srdečně tě zvu na mou stránku www.manžojka.cz. Tam si je můžeš snadno zajistit, ať dostáváš pokračující posilu i další kapitoly. Na přivítanou ti také pošlu e-book Modlitba za záchranu manželství.